Mariko, stoj! Stoj! Proč přede mnou utíkáš? Adam, nech mě bejt. Je konec, říkala jsem ti tam minimálně milion. Tak... Ale Mariko, já jsem s tebou ještě neskončil a ty to víš. Ty se mnou prostě musíš mluvit, jasný? A takhle přede mnou utíkat nebudeš, to si nesmíš dovolit. Babe, pozdě, strašně to bolí. Schválně, co si myslíš, že ti teďka udělám? Tady můžeš křičet, jak chceš, tady tě stejně nikdo neuslyší.